ještě půl hodinky tady vydržím a pak půjdu domů. Minule jsem candáta chytlo půl druhé. Na místo, kam jsem chtěl jít, jsem se nedostal, jsou tam kapraři. Tak jsem to zkoušel někde jinde a to jsem stihnul jeden návazecí s nástrahou urvat. Tak jsem si zopakoval aspoň navázání pletené šňůry na fluorokarbon. A dostal jsem se až sem. Obešel jsem celý nebesa. A toto místo je mou poslední nadějí, že se nějaký candátek splete. Ale nevypadá to zatím, že bych měl dnes štěstí. Něco se ptá lepil. Na prčí, co to je? Něco mám. Fakt, jo, něco jsem chytl. Ty prďo. Tak to by mě zajímalo. Co to je? Ty prďo. Ty blázne, tak to je jízda. Zdá se mi, že by to byl candát, tak těžkého candáta jsem ještě v životě nechytl, ale takhle jsem na druhé straně zavadil regulérně za hubu 830 kg, ale tohle to víc chope. Co to je, ty vrdě? Nevím, jestli mi ta baterka vydrží 17 minut do konce. Pěkný. Co to je? Ty bláho. Hezky to buší. Ty jo. Baterka vydrží, to by mě moc mrzelo. Hejda. Tyjo, ten jede. Ten jede. Takže 35 gramový prut, desítka pletená šňůra, 4 pramena. Bude na dlouho. Takhle minule mi to dělal i sumec. No, vidíme. Jsem si ani ten batoh nesundal se zad. A už se vyhodil. Pěkný závěr. Bylo to fajn. Nevím, co to bylo. Jestli sumec, to mi je líto, candát určitě ne. Spíš to vypadá na kapra. Ale i tak to bylo úžasné. Hezky jsem si zatáhl. Nádherné. Takže vzrušu na závěr.